Letíme. Dobrý. To je krásná dneska cesta. To jo, je pěkný. Kam to Moře. vlastně dneska letíme? Já nevím už. Do nějakého tropického pásu určitě někde tam. Já nevím, ty jsi to plánoval. Sice nás to stalo stak diamantů, 20 zlata a 10 železa, tak Ale snad se to vyplatí. ano, jo, jsem vzpomněl, jdeme do Turecka. Aha. Tak to jo. Do Turecka to bude pěkný. Doufám. Teplo, moře, Chceš teplej? Nebo proč tam je teplo? protože tam svítí Nevadí. hodně slunce. Tak to jo. Bude prdel, až začne pršet. No, ano, a ještě k tomu, když budeme v moři. No. Počkej, Proč se to začíná klepat? nevím, Ježiši, my padáme, hele, nějak jdem dolů. nevím, Fuck me. my to nepřežijeme, my umřeme, pomoc, Fuck. pomoc. Ne. Mě bolí strašně A hlava. co se děje? No Nevím. vidíš, ani tady nesvítí. Jsi to dobře naplánoval. Koukni se, co to je? To bude pilot, mám pocit. Tady je Chudák, co mu mohlo uříznout hlavu. To je smůla. Byl velice zkušený pilot na to, až jsme tu ztroskotali díky němu. Nailed it. Hele, tady je bedna. Zbývám poslední zásoby nějaké. Z toho si vemu všechno já. Ty tady umřeš, jsi odsouzený na pospas. Ne, podíl se se mnou. No jo, no. Já musím jít natěžit. No to musíš, já jdu taky. Protože mi strašně bolí ruce a nohy. Nemáš fapovat, pak by tě nebolely ruce. No, tak vidíš. Já jsem při té cestě nefapoval a nic mě nebolí. No možná hlava, celý člověk z dopadu, ale to se vyřeší. No, Možná, že kdyby si trochu víc kopal a bral sazenice. to je tak těžké vyrobit tu sekeru. Sekeru. A mně je blbě. Kdo potěží ten druhý stran? Kdo potěžil celý? Já... Hele... Musíme zničit listí, doufám, ať nám spadne. Sazenice. Ano. Já nechci šlápnout do té krve. Se toho bojím. Neboj. Všechno bude dobrý. No to doufám, jinak budeš moc za naši smrt ty. Zítra pro nás přijedou, už víme, spíš v havárii. To víš, že jo. Naši politici pro nás nic nevyšlou, to je pro ně moc práce. Ano, hlavně pro Sobotku. Hlavně jak nic nepošlou pro Zemana, toho tady nechat chcípnout, doufám, že byl Zeman pilot. Jo. A já se celkem bojím, když je noc. Měli bychom udělat krumpáč a do podzemí něco jít natěžit. Já udělám krumpáč. Tam se hrabeš, mám nápad, na to nemáme dost síly, vyhrab se zpátky a jdem si lehnout. A jak si chceš jít lehnout, když nemá ani hledátka? To, že bychom si lehli sem. Pojď, lehni si vedle mě a dáme gay porno. Tak OK, tak jde si na ten Tak píseček, ať si myslíme, že tak, jsme na pláži. tak jo. Tak dobrou noc. Dobrou noc.